Na zdraví Vercajku. Dneska jsem vám chtěl ukázat tohle malý kombinovaný kladivo od Flexu. Připravujeme elektriku, drážkujeme celý barák, tak jsem si zas něco nového vyzkoušel a hrozně jsem se natknul pro tuhle věc. Je to malý akumulátorový kombinovaný kladivo od Flexu CHE18. 18 V, 5 Ah baterka a musím říct, že je to úplně super záležitost, protože je to hrozně lehoučký. To je největší výhoda této mašiny. Má bez baterky 2 kg, to znamená s baterkou budete na nějakých 2,2 2,3 kg maximálně a když se jako podíváte fakt do té ruky, je to strašně lehoučký, dobře ovladatelný. Takže když jsme tady třeba vrtali díry do stropu, protože s panem elektrikářem jsme se domluvili, že světla budeme tahat stropem, nebudeme tahat mijakama, tak jsem to hodně vrtal od spodu a tam přesně oceníte to, že ta věc je lehká, protože vrtáte nad hlavou a nepotřebujete za sebou tahat žádný kabel, prostě ideální záležitost. Je to kombinovaný, můžete s tím sekat, můžete s tím vrtat s příklepem nebo bez příklepu. Rukojeť je odnímatelná, což je super, je to takový ten standardizovaný systém, který třeba znám jako od Boše, takže na to funguje i příslušenství, já jsem třeba používal k tomu odsávání od Boše, to je dobrá věc. Jinak je to bezuhlíkový motor, co se týká té výdrže, tak já jsem tomu dal trošku napít. Vlastně, když jsem pak koukal zpětně do nějakých propozic, tak maximum, co by se s tímhle mělo vrtat do betonu, je 18 mm. Já jsem vrtal 22 a vlastně na to jedno nabití baterky jsem udělal 4 díry do opravdu tvrdého betonu. Je tam jsme nešetřili na tom stropu, nějaký roxory jsem tam taky potkal a ta tloušťka toho betonu je zhruba 8 cm. Takže na jedno nabití prostě zvládnete takovýhle 4 díry. Myslím si, že to je OK, opravdu to bylo tou 22, což je sakra znát. To, co se mi ještě strašně líbí, a to teda za to velký palec nahoru Flexu, je ta jejich nabíječka, protože na té nabíječce je displej, který vám signalizuje, za jak dlouho budete mít baterku dobytou. To je to taková jakoby blbinka, ale když jdete kolem a sledujete, že máte ještě 5 minut nebo 20 minut, tak vám to hodně jako udělá ten rozdíl, že víte prostě, jestli něco si jdete ještě dodělat a pak si jdete pro novou baterku. Jinak to nabití jednoho toho akumulátoru s touhle jejich nabíječkou bylo nějakých 42 minut. Musím říct, že super mašina, její největší benefit, teda ta lehkost. Není to samozřejmě výkonný jako klasická drátová, jakoby klasický drátový kladivo, má to tuším 1,7 joule. Třeba takový ty klasický bošácký drátový mají, já nevím, jednou tolik, 3,2, 3,5, takovýhle nějaký údaje. Ale speciálně tady u té cihly nepotřebujete takovýhle výkon. Do betonu, jo, zvládnete s tím i betonové věci, ale tam asi fakt stojí za to přemýšlet nad silnější mašinou. Ale na ty drobné práce, super záležitost. A ve Vercejku zase čau.